Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné, náramné a úžasné Kaňky srdíčkové. Koukám, kdo nám to tam škrábe spokojeně a je to pavijánek. To jsem ráda, pavíku, to jsem ráda. To ví, že jo. A Kanička se hlásí o pozornost a chtěla vám říct, že přišla do útulku s poraněnou zadní tlapičkou. Má ji ze šikma tak jakoby seříznutou, má jeden prstík a ze šikma jakoby poraněnou kost, odhalená kostička tam byla, když jsme ji přijímali Kaničku, ale ono to srostlo, ono to vlastně ta rána se zmenšila a my jsme prvé mysleli, že tu tlapinku přijde a když se to tak krásně hojilo, tak jsme tomu dali čas a jsme rádi, že holčička si zatím tu tlapičku nikterak neodírá. My jsme říkali, že bychom se rozhodli až v prostoru podle toho, jak by se vlastně Kaničce chodilo a tak dále, zda by si to třeba do krve neodírala, ale tlapička je v pořádku. Nicméně drží se nás chronická rýma. My už máme za sebou u Kaničky endoskopii čumáčku a máme vlastně posílal se vzoreček. Když se dělala endoskopie, zjistilo se, že tam není útvar, že tam není vlastně polyp ani žádný útvar, ale přesto se ten seškrab vlastně z toho čumáčku a ona tam je taková, tam jsou takové jakoby kůstky křehonké, tak se poslalo vzoreček do diagnostické laboratoře a zjistilo se, že se jedná o chronický zánět. Nicméně Kanička teďka momentálně užívá potřebné léky, protože máme výsledky z diagnostické laboratoře a ona i inhaluje, nebulizuje. To znamená, že ona i jednu z těch léčebných látek inhaluje, dvakrát denně inhaluje a uvidíme, jaký nám to přinese úspěch. No budeme věřit, že ano. Samozřejmě, co se týče útulkového prostředí, tak té rýmičky, tak se hůře zbavuje a tak dále, ale budeme si přát, aby to bylo dobrý. Mně se zdá, že frká méně na čumáčku, ale má vlastně takový ty zbytečky ještě potom, jak ona není úplně v pořádku a inhaluje a tak dále, tak se jí to dostává z toho čumáčku ven. A my bychom si pro Kaničku přáli opravdu v nový domov, v bytových podmínkách do budoucna. Ona je prima holčička, mazlivá je a určitě by se jí hodilo vlastně neutulkové prostředí, kde prostě není tolik aspektů k tomu, aby kočička vlastně zase chytila nějaký problém, protože v útulku stačí, když jedna kočička kýchne a může to letět dál a právě ty oslabené kočičky potom na to nejvíce doplácejí. Jinak já si myslím, že klid, v pohodička, úžasná je, teď máme odpočívací obdobíčko, Kaňčka se takhle mazlinká, je úžasná holčička a vy se mějte krásně a můžete už o Kaňčce přemýšlet, protože ona je prima holka a určitě ten nový domov by chtěla a zaslouží si ho.